Takže, jak jsem říkal, to je teda story o jakoby, hrách a to s tom, že jsme byli vlastně na škole v přírodě v 6. třídě na základce. Nevím úplně přesně, kde jsme byli někde na horách, ale každopádně, jak jsem říkal, u nás ve třídě teda jsme měli jakoby, nějaký skupinky, byli jsme rozděleni na nějaký vovkaře, na lidi, co hráli Lineage, na lidi, co prostě hráli Pokémony, na lidi, co hráli My Little Pony a podobně takoviny, to už je úplně jedno. Ale každopádně tenkrát na škole v přírodě bylo to takový výjimečný, že kamarád, jasně Adam, on nás ze třídy, nebo ne úplně kamarád, on byl takový jako, že trochu vyvrhal, protože on byl tak trochu hloupej, nebo jako on byl inteligentní, co se týče vědomostí, ale psychicky byl trochu mamlas. Takže my jsme se s ním bavili takovým stylem, jako že ahoj Adame, čau Adame. A na té škole v přírodě jsme se docela zkamarádili. Dopadlo to teda tím stylem, že on byl strašně ujetej prostě na vovko a na Pokémony. On hodně na Gameboy prostě. A on měl přesně tenhle Gameboy. Tenhle úplně přesně, nevím, jestli to znáte, je to Gameboy Advance SP. Vypadá to takhle jak nějaká vyklápečka. A já jsem tenkrát měl tenhle Gameboy. Gameboy Color. Prosím vás, nebojte se, tohle není Gameboy, neukradl jsem ho. Tenkrát jsem si ho prostě po škole přijde koupil. Takže každopádně, on byl strašně ujetej na Pokémony. A on měl tenkrát Pokémon Silver a Pokémon Gold. Jsou to vlastně, myslím, že 250-kový série. Bylo to vlastně po první 150. Vlastně první byl Red, Fire, Yellow, myslím, že. A pak byl Emerald, Gold a Silver, jestli se nepletu. No a každopádně, my jsme teda přijeli do těch hor, na tu chatku a to nosto. A já jsem tenkrát měl ještě vlastně, jakoby, nevím, jestli to znáte, měl jsem PlayStation 1, ale takovou tu s obrazovkou. Já se tady pokusím najít, jestli to tady najdu. Ono to bylo jakoby tenkrát, co byla taková speciální edice, že vlastně vy jste měli PlayStation 1 a k tomu jste měli normálně obrazovku zabudovanou, jo. PlayStation 1 monitor, zkusíme. Tohleto, je to přesně ono. Tak já jsem měl prostě tohleto. A tak já jsem si to prostě vzal na tu školu v přírodě, jo. Měl jsem na to Gran Turismo tohleto. Každopádně, když jsme tam přijeli, tak jsme vlastně byli v 6 nebo 7 na pokoji a vlastně tam byl i Adam s náma a spal nade mnou. Samozřejmě prostě, jelikož já jsem měl tady ten Game Boy Color, on měl to SPčko prostě, tak jsme prostě od počátku, jak jsme šli kamkoliv, tak jsme hráli Pokémony jak totální idioti. Od rána do večera, ať jsme šli do lesa, ať jsme šli tam na procházku, ať jsme šli na snídani. Takhle jsem držel Game Boy v ruce, a takhle jsem žral tu snídani. Takhle jsem tam cvakal a bojoval jsem s Pokémonama. A říkám, jsme byli tam asi 6 nebo 7 dní a byl jsem do toho zažraný jako hovado. Za ten víkend jsem tam toho prohrál takovým stylem, že to jsem nedohrál ani doma. Každopádně jeden den jsme měli celodenní výlet. Jak víte, tak na škole v přírodě prostě se dělá to, že jeden den prostě máte celodenní výlet, že ráno prostě vstanete, nabalíte si prostě řízky, nabalíte si prostě chujoviny, vole, píčoviny, prostě batoh si narvete prostě, vole, tadyhle sušenkama čím možným, vezmete si prostě tadyhle tunu jídla a jdete prostě na celodenní túru někam prostě nějaký výlet. Pracíte se třeba v 5, 6, prostě v 7 večer. Každopádně nás, co napadlo? Jako jsem tam měl ten PlayStation a dost jsme na tom hráli, plus jsme hráli na tom Gameboy, tak nás napadlo to, že by se mohli jakože se z toho trochu ulejt. Jakoby napadlo nás, že by se mohli schovat na záchodě a že oni prostě odejdou a my půjdeme do pokoje hrát. Tak jsme se teda naplánovali s tím, že teda jakoby jsme řekli, aby nás teda kamarádi jakoby nějakým stylem krili. Oni teda, že OK, a říkali nám, že jsme kreteni, že to bude průser jako svině. Dopadlo to teda tím stylem, že jsme teda šli normálně, jakoby nějaký sraz ráno, že jo, posínání prostě, no nějakou prostě půl osmou prostě byla stávačka, že jo, prostě budíček, šlo se na snídaní, nasnívalo se, oblíkli jsme se, měli jsme jí teda ven. Všichni se teda jakoby s nějakým stylem schromažili prostě před tou chatkou, před tím ubytováním, před tím hotelem, a my jsme teda šli a schovali jsme se oba dva na záchod, jo, úplně se tam zakempili prostě nad mísu, úplně jsme tam byli zakempeni takovým stylem, že no má asasinský by nás byli úplně hrdý. Tadyhle se Splinter Cellu bychom se mohli hnedka angažovat do nějaký mise. A největší prdel byla to, že on nám to vyšlo. Oni prostě jenom šli, prostě seřadili se, že jo. Ty si se přepočítali, nebo jestli si kamarádi nás tak pokryli, nevím. Každopádně prostě jenom šli a prostě šli pryč. My se teda po nějaký asi půl hodině jsme vylezli ven, když jsme si byli teda jistý, že už jsou pryč. Byli jsme se teda z toho záchodu a že teda jdem hrát. Největší prdel byla to, že nás po cestě udělala kuchařka. No tak jsme šli do pokoje a jako v hlavě se nám honily myšlenky typu a jsme v prdeli, ona teďkon zavolá učitelce, řekne, že jsme tady, učitelka se vrátí, dá nám přes držku, zlomíme PlayStation, tobě rozšlape Gameboye a půjdeme do prdele. Dopadlo to tím stylem, že jsme teda seděli v tom pokoji a čekáme a najednou prostě někdo otevřel dveře. Já vám říkám, v tu chvíli se dostal takový instantní infarkt, že se dívím, že tady ještě dneska jsem, já říkám, že jsem se malem posral. No má jsem se doslovně málem posral. Prostě se úplně otevřely dveře.
A já už úplně viděl, jak tam vyjde ta učitelka, nasraná rudá. A dostane oba dva přes držku. Ono větší prdel byla to, že to byla ta kuchařka. A on říká, no kluci, tak jako, že jste tady prostě zůstali, a z toho bude samozřejmě průser. Já vás teď prostě posát za něma nemůžu, oni už jsou prostě pryč, musíte tady teda zůstat, já vás tady teda pohlídám. No, tak jsme teda tam zůstali a ona že, tak teda ve 12 přijďte dolů do kuchyně. My teda OK, říkáme, dobrý ty, vyšlo nám to, jdem hrát. No, tak jsme šli hrát, že jo, hrajeme na PlayStation, Game Boy, pařili jsme tam Pokémony, vole, Gran Turismo, pičovili, všechno, ty vole, načišení jako svině. Úplně ty vole, celý králové, říkáme, už jsme kingové, vyhnu jsme se ty pičovině, hrajeme tu hry. Každopádně ve 12 jsme teda přišli do té kuchyně, jakože vodoslední, co se bude dít, ne, jakože třeba dostaneme nějaký sprděna, nebo co se bude dít. Přišli jsme tam, no a kuchařka nám podala dva talíře, tam nám naložila, já normálně říkám, takovou nálož palačinek, co nám udělala. Palačinky, šlehačku, tvarůžek, jasně, čokoládku, to vypadalo úžasně. Takže my jsme se zatáhli, celý den jsme hráli hry, tomu nám kuchařka udělala úplně úžasný palačinky. Jakmile se to zblajzli, jsme šli nahoru a zdál jsme hry, dál jsme prostě hráli. Paříme tam na Game Boy, na PlayStation, všechno. A ono, když hrajete, tak ten čas celkem utíká, jako jo, to jakože si momenta, že jako takových 5-6 hodin, to uteče jak voda, to je úplně v pohodě. No, najednou se otevřeli znovu dveře. No my jako už v domění, že jakože v pohodě, jsme se otočili, tam stála ta učitelka. Já jim říkám, doma v tu chvíli, kdybych to šlo, to má teleportu nikam, nebo se nikam zahrabu. Ta byla tak nasraná, vám říkám. Ta byla takovým stylem nasraná. Doma kdyby mohla, tak vám říkám, že nám normálně zlomí ty polemy o záda, ty vole. My tam seděli, takhle v ruce jenom, já říkám, takhle jsem měl v ruce ten ohrač. Takhle jsem koukal. Ani se nutal, neřekli jsme ani jeden, ani slovo. Takhle jsem tam seděl já. Učitelka udejchaná, rudá, nasraná. Já vám říkám, tu museli sežet až v Praze, jak řvala. Ta řvala takovým stylem. Já vám říkám, my jsme normálně málem ohluchli. Znáte ty technoparty, tadyhle metalový koncert, tohle to. Když si stoupete k tomu repráku, to bylo hovno proti tomu, jak ona řvala, vám říkám. Normálně tu museli sežet i v Německu. V Německu se musel týpkům prostě úplně takhle klepat prostě hrnek, tím jak ona řvala prostě, to muselo normálně posouvat seismický desky. Každopádně asi půl hodiny nás řvala, že jsme nevychovaný sráči, prostě malý parchanti a tohle to, že prostě co kdyby nás náhle někde ztratila, co kdyby se prostě nedopočítala, blablabla. Co kdyby prostě si myslela, že tam prostě někde jsme se ztratili, že by nás hledali po lese a tohle to. Prdel byla teda to, že nás teda jako vytáhla ven. A že teda ať se zbalíme, že jdou volat našim rodičům, ať si pro nás okamžitě dojedou. To byla ještě větší prdel, protože my jsme oba dva v tu chvíli byli ještě víc posraný z toho, co se stane, až teda zavolají domů. A oznámili jim, že si mají nějakých 200-300 km jet pro svoje krásné synáčky, co zatáhli jejich turu, utekli učitelce, aby mohli hrát videohry. Takže jako jsme tam seděli úplně v té hale, prostě ty tašky zabalený. Úplně vám říkám, v tu chvíli jsem měl srdeční tep tak milion. Vystresovaný jsem byl takovým stylem, že bych nejradši se zahrabal, vole, strčil bych hlavu do písku, jak štros nebo dostrká hlavu do písku. A my jsme seděli a obrá, úplně, takhle se nám klepaly nohy, takhle se nám klepaly ruce. A úplně jenom tikli v obou očích, úplně. Takhle nějak jsme museli vypadat, jako. Takhle nějak úplně jsme museli vypadat. Jako. Jakože nakonec to dopadlo tím, že jakoby díky jakoby mojí mámě, tak to dopadlo tím stylem, že nás tam teda nechala, protože jakoby my jsme jakoby dva dny na to jsme jako měli jet domů, že jsme tam měli ještě dvě noci, pak už jsme měli jet pryč, takže teda to jako nějakým stylem ukecali, že teda pojedeme domů. A samozřejmě dostali jsme ředitelskou rutku, nějakým stylem jako nás ta učitelka už potom neměla ráda, o rok později z té školy odešla a nevím, jestli jsme za to mohli, jestli měla nějaký jako blbej názor, nebo jestli dostala nějakého sprňana třeba od ředitele, že nás tam prostě nechala, že nás se doma se postarala, nevím, každopádně o rok později odešla ze školy a doma, když jsem přišel, tak jakože já jsem přes držku nedostal. Dostal jsem zjebáno jako svině, ale kámoš ten dostal toho prvního vohli normálně přes koleno a dostal s vařečkou, no. Přišel potom druhý týden do školy a měl červenou prdel, jsem mohl ani sednout. Takže to bylo krásné, jak my jsme inteligentní, si řekli, že nepůjdeme na celodenní túru v 6. třídě a my z toho jsme hráli Pokémony a Gran Turismo na PlayStationu. A na těch krásných dvou strojích. No, dostali jsme palačinky se šlehačkou, ty byly tak líbový. Za ty palačinky to stálo. A pak nás učitelka řvala půl hodiny, že jsem normálně myslel, že odluchnu. No, bylo to super. No jo, malý kreténi, no, tak co se dá dělat, vole, prostě. Tenkrát jsme nepřemýšleli, no. Tenkrát tohleto jsme nepoužívali, tak co, no, co se dá dělat, vole. Ale bylo to super, stálo to za to, hele, stálo to za to.